Za devatero horami a devatero moři žil byl jeden malinký princ. Ten se každé odpoledne vytratil ze zámku a běžel na pobřeží. Tam si hrával s neuvěřitelně zajímavou bytostí. Byla to malinkatá dlouhovlasá dívenka, jejímž domovem bylo moře. A její věrnou družinou červené mořské hvězdice. Vládkyně moří, matka Neptunie, se dověděla, že její nejmladší mořská dcera si chodí hrávat na pobřeží s lidským tvorem. Zavolala si ji a velice ji vyčinila. Pamatuj si, že lidé patří na zem a ryby patří do vody. Každý máme svůj svět a jemu máme sloužit. Slib mi, že už se na pobřeží nikdy nevrátíš. Malá Bíla to své mamince opravdu slíbila a princátko už svou víru nikdy nespatřilo. Ale matka věděla, že když lidský tvor zasáhne do vodní říše, nepřinese to nic dobrého. Čas plynul jako voda a malá mořská Bíla vyrostla. Na svého milovaného prince však nikdy nezapomněla. Princezna z království rudých růží. Ona zná prince z královských lesů a velmi si ho oblíbila. Tajně doufá, že jednou přijde čas a princ si ji zvolí za svou budoucí královnu. Jako mořská pěna. Princ býval často zamyšlený a smutný. Královského dvora se však snažili všelijak rozveselit. Pořídili mu koníka, šaška a hrávali s ním šachy. Otci neodporoval a poslechl. Souhlasil, že uspořádají zahradní slavnost. Ze svého dětství si vzpomínal, že jeho víla byla vždy obklopená rudými květy. Tajně doufal, že tak pozná mezi všemi tu tajemnou krásku z dětství. Víla věděla si, že princ chystá svatbu. Thank you.
hlubinách žije čarodějka Chaluha a ta ti možná pomůže dostat svého prince. Bílo, nechoď k ní, už nikdy se k nám nebudeš moct vrátit. Ztratíš svou nesmrtelnost. Lidská láska je slepá, princ tě už nepozná. Nechoď tam! Pomohu ti získat tvého prince, ale bude tě to něco stát. Miluješ ho natolik, že dáš v šanc i svůj život? Nejdříve mi daruj svůj krásný hlas, potom ti já daruji duši člověka. Ale pokud tě princ nepozná, budeš na věky ztracena. Princezny, která z vás princovi nejhezčí květinu přinese, bude jeho paní. Moje květina je moudrá, princi, jako láska, kterou k vám cítím. Moje květina pro vás, princi, je plná snění a touhy. Květina, kterou vám nesu já, je sladká jako jahody. A já vám, princi, nesu květinu štěstí a radosti. No, květina jako květina. Něco jsem vám přinesla. Říkají o mě, že jsem pyšná. Ale já si to teda nemyslím. Naše květiny pro vás, princi, jsou z království štědrosti. Pro vás, princi, mám květinu plnou tajemství a předpovědí. Je temperamentní a vášnivá. Drahý princi, rudá růže vypovídá o mé veliké a hluboké lásce k vám. Proč nemluví? Říká si princ, jak je krásná. Proč aspoň slůvko neřekne? Která je ta pravá? Ta s rudou růží, nebo ta bílá jako mlha? Která? Která z nich? Princ bílu nepoznal. A jak Chaluha prorokovala, život malé mořské víly byl ztracený a její duše
se stala motýlem. Za to, že milovala víc, než chtěla žít. Zachránit ji ale může tisíc dětských úsměvů. Až uvidíš motýla, usměj se na něj. Třeba je to duše malé mořské